Já s tebou udělám normálně dva. A já s tebou udělám jako by tři. Jako by tři by mi udělal. Jo. Jo. Můžu si vám jít vyslat? Jo. Chcete ještě někdo kafe? Já. Ano. Chceš kafe? Taky nic? Vidí? Ale neříkal jste, že nebude to nic říkat. Je to čí. Thank you.